Ve znamení hned tří významných událostí byl pro Tachovský revíz čtvrtek 26. června. Tou první bylo slavnostní otevření nově vybavené počítačové učebny. K dispozici je zde celkem 12 počítačů s moderními dotykovými monitory. Obsahují také nejnovější software Windows 8 a k tomu náležející Microsoft Office. Předpokládám, že v dalších letech zase seženu dostatečné množství finančních prostředků, takže budu dokupovat další software, který bude využitelný třeba i pro nějaké zajímavější školení. Za obměnou výpočetní techniky stojí ryze praktické důvody. Ta původní zkrátka dosloužila a už neodpovídala současným požadavkům. Předchozí počítače zde byly od roku 2004, to znamená, že po 10 letech ukončili svou éru působnosti v revisu a odebrali se na odpočinek, ale některé z nich ještě dosluhují v mateřských školkách. Další důležitou akcí dne byl podpis partnerské dohody o spolupráci mezi revisem a správami chráněných krajinných oblastí Český les a Slavkovský les. V podstatě se jednalo o oficiální stvrzení toho, co mezi těmito organizacemi probíhá už delší dobu. V návaznosti na to byl pak zároveň spuštěn projekt s názvem Vzdělávání průvodců místní krajinou Plzeňského kraje. Já jsem velmi rád, protože vlastně máme kvalitního partnera právě pro ekologickou výchovu, environmentální výchovu, a já si myslím, že to je to začátek. My samozřejmě máme v hlavě další projekty, ale tenhle ukáže, jestli mají smysl. Ta spolupráce je v podstatě na bázi té propagace toho regionu, prezentace zajímavostí, které tady jsou. V podstatě tohle je první nějaký větší projekt, který nějakým způsobem se realizuje, a my se těšíme, že do budoucna budou další projekty a další spolupráce. Do zmíněného projektu na vzdělávání průvodců je zapojeno celkem 20 účastníků, nejvíc je jich přímo z Tachova. Jak z infocentra, nebo z muzea, nebo z dalších podobných institucí. Jsou tady také větší množství lidí z Plané. Dále jsou tady například účastníci ze Sušice, z Chanovic a z dalších vzdálenějších míst Plzeňského kraje. Jedním z místních účastníků je například Antonín Hříbal. Do projektu šel hned z několika důvodů. Jednak budu mě třeba líp mluvit, jednak poznám jiný lidi a vyměníme si nějaké zkušenosti a i něco třeba, řekněme, z té odborné sféry. Ne? Kromě vzdělávání průvodců projekt zahrnuje například také tvorbu metodické příručky. Ukončen by měl být v červnu příštího roku. Na realizaci získal revíz dotaci od Plzeňského kraje. Z operačního programu vzdělávání pro konkurenceschopnost a celková alokace na tento projekt činí 1 680 000 korun.